Takže Zderec. Zdroj na místě. Bohužel jsem teda zjistil, že mám opravdu už 9 let starou bednu. Musím to vyčistit. Ale problém byl jiný. Jako mě nefungoval jediný kabel, který jsem měl ke zdroji Seasonic. Měl jsem prostě jakoby opletený kabely barevný. Nefungoval mi ani jeden. Ani jeden prostě, ani na základovku bych jsem nechal. Musel jsem dát prostě originální kabely. Opravdu periférie vůbec neseděla, ty ani koncovky nešly do tohohle zdroje strčit. Takže opravdu Corsair má úplně i jiný koncovky, jiný zapojení kabelů. Dokud jsem tam měl jediný kabel, prostě neoriginál, tak to nefungovalo. Teď počítač běží, karta běží taky, všechno vypadá, že se zdá, že funguje. Takže doufám, že to všechno bylo tím zdrojem. Takže teď už to bude všechno v cajku. Tak jo, zatím zdarec, mějte se a množte se.